Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dobrý den, toto je Houseboat Petra Horkého a já vás na něm vítám. S Pavlem Rybou jsem točil rozhovor přibližně před rokem a s více než 150 tisíci zhlédnutími se zařadil mezi nejsledovanější materiály tohoto kanálu. Od té doby se toho ve světě i v ekonomii stalo opravdu hodně a nastal posun snad na všech trzích. Proto jsme se opět sešli, abychom se pobavili o tom, co se to vlastně děje se světem. Rovnou také děkuji za každý like, odběr i případnou podporu. Pavel Ryba je největší český obchodník se zlatem. Já mu říkám, že je většinou i největší evropský obchodník se zlatem, stříbrem a platinou, ale on se vždycky brání a říká, teď ty statistiky vypadají trochu jinak. Nicméně rozhodně to je ten správný člověk, se kterým se bavit o tom, co se v současné době děje ve světě hodnot. A ne ani tak těch lidských hodnot, to taky, to jako máme taky spoustu takovýchhle debat, ale co se děje ve světě těch hodnot, které jsme zvykli nějakým způsobem počítat a monetizovat. Pavle, já tě tady zdravím, ahoj, děkuji, že jsi přišel. Taky ahoj, děkuji za pozvání. Tak, co se děje se světem? Panikaří se, mlátí se na kolejnici ve všech oborech, říká se, že to bude strašné, že to bude špatné, ale přece nějaká hodnota se vždycky napříč časem uchovává. Teď myslím ve smyslu majetek, financí, peněz. To určitě, a ta doba je opravdu jako velmi, velmi zamotaná, velmi divoká, zejména po to jarní napadení té Ukrajině se sypaly komoditní trhy, některé komodity vyrostly mnohonásobně. Do toho samozřejmě ty centrální banky několik let předtím, zejména v covidu, zasely na ohromnou inflaci, která neměla přijít a přišla a je mnohem agresivnější, větší, než k tomu bylo podle projekcí. Samozřejmě trošičku to ovlivnil ten ukrajinský konflikt, ale ty trhy jsou prostě dekon divoký. Je to opravdu jako, je to zamotaný a teď jako hledat tu hodnotu, hledat tu kupní sílu, hledat to uchování, je prostě hrozně náročná situace. Já bych se pokusil ještě vlastně vrátit do té covidové doby, která se všim cvičila taky a kde já mám pocit, že se to začalo teda jako proplítat a uzlovat naprosto neuvěřitelně, protože vím, že jedno z velkých očekávání, které se, a negativních, jako obav, které sebou měl nést covid, tak byl vlastně dramatický pokles akcí, protože se bralo, že lidi začnou šetřit a ono naopak, ty akcie se pořád ještě držely, takže ten trh akcie, nemovitosti, komodity se začal chovat jakoby neobvykle, netradičně, nějak asymetricky. Potvrdíš to, vyvrátíš? No, já to potvrdím, on se choval jakoby v podstatě racionálně, když si uvědomíme úlohu centrálních bank. Ono, kdybychom šli ještě jako o to jednu epizodu dopředu, což byl ta hypoteční nemovitostní krize, tak tam poprvé ty banky, pokud oponeme Japonskou centrální banku, ale poprvé FED a ECB a ty jiné standardní centrální banky prostě použili vtisk peněz, kvantitativní uvolňování, použili nulové nebo záporné sazby. A udělali to proto, aby prostě zachránili trhy, aby zachránili jednak bankovní systém před krachem, a jednak zachránili trhy před pádem. A tam si jako všichni uvědomili, že když Fed řekne, budeme tisknout 100 miliard dolarů měsíčně a zavázali jsme se k tomu, že to budeme dělat do odvolání, tak najednou je ohromná likvidita na trzích. Takže samozřejmě, i když ekonomika byla na tom v tom roce 2008-2009 špatně, tak v momentě, kdy to spustili, tak od té doby akcie nepřetržitě rostly. A ty akcie a ty investoři a ty banky si přivykly na to, že když přijde ten záchrance poslední instance, což je ta centrální banka v podobě například toho Fedu, tak je všechno v cajk, všechno bude v pořádku. Takže samozřejmě přišel covid, ta první rána, bude to velký problém, akcie 14 dnů padly o 25% nebo okolik, že jo, prostě poměrně razantně, rána. Ale v podstatě nehlasovalo se dlouho, Fed prostě přišel s léčbou v řádu dnů, a to kvantitativní uvolňování bylo úplně jako extrémní, to bylo prostě, tu velikost, to se nedá jako popsat prostě. V podstatě to, co předtím vytvářeli, prostě 150 let vytvořili za 3 měsíce, takový množství peněz, jo, a nalili to prostě do té ekonomiky. A touhle optikou jako nikoho nezajímalo, že v USA byla skoro 20% nezaměstnanost, tam ten trh práce je takový jako velmi, velmi svižnej, že jo, tam jako nejsou lidé chráněni pracovní smlouvou, tam v pondělí přijdeš do práce, řeknu ti, v úterý už nechoď, že jo, takže prostě lidi byli doma a začali helikopter peníze, prostě helikopter money, 1400 dolarů se rozdalo mezi lidi, prostě jen tak jako jste doma, dostane větší 400 dolarů na utrácení, takže přišly tyhle ty ohromné stimulace a v tohle optikou vlastně ty investoři věděli, hele, máme zajištěný tok peněz do těch systémů a akcie rostly, i když byla ekonomika uzavřená, i když se nevyrábělo, i když lidi nechodili do práce, ale akcie prostě rostly. Takže samozřejmě zatím hledejme prostě tu centrální banku,
jo, která prostě způsobila to prostředí toho, ale my garantujeme to, že to nenecháme padnout a budeme do toho lít peníze. Takže takhle to bylo, proto to je tak jako iracionální. Všichni by logicky čekali, je, teď akce klesnou o 30-40%, teď bude krize, teď bude recese. A oni se toho tak báli, že udělali toto. A co je ještě jiné oproti tomu roku 2008-2009, tak vyzvali vlády, aby se k tomu přidali. Takže přišla ta ohromná fiskální stimulace, že tam lily peníze centrální banky do té ekonomiky a zároveň přišly vlády a řekly, nezajímá nás zadlužení, klidně ať roste prostě na dvojnásobek, nám je to jedno, hlavně to pojďme nějak zachránit. A přišly ty v Evropě ty programy. Nepropuste zaměstnance, budou doma, bude vám kompenzovat mzdu, kterou jim platíte, uděláme záchranný program pro tohodle. Rozdávali se peníze lidem, kteří za to prostě a nemohli ani jak utratit, že jak je spořili, pak se divíme, že dneska máme přetlak peněz v ekonomice a roste nám inflace. To se pak taky nakupují ty akcie, když tam ty peníze jsou vlastně najednou uměle poslané. Jo, takže samozřejmě vidíme jako 400, 300, 500 miliard korun jako schodek, prostě to se budoval takovýhle schodek třeba 8-10 let a zasekli jsme ho jakoby za rok. A ty peníze skončily prostě v té ekonomice, skončily na těch kapitálových trzích, skončily prostě mezi lidma. Takže byl to jako tlak na tu stimulaci toho, aby to nekleslo ze dvou zdrojů. Prostě extrémní fiskální stimulace od vlád, extrémní stimulace od centrálních bank a teď se to sešlo a nemůžeme se divit, že máme největší inflaci za poslední 40 let. Prostě ta záplava peněz způsobila, že ji musíme mít. Já jsem se v jednu chvíli začal usmívat, ne pro Bůh, protože by ty informace byly dobré, ty informace jsou děsivé, ale že jsem si říkal, pravý Pavel Ryba, zastánce rakouské školy a odpůrce centralizovaného bankovnictví. To tak je, to je tvá názorová pozice. Jako do značné míry ano, ale není to jako boju proti centrální bankovnictví, jenom protože chci být rebel, ale prostě to centrální bankovnictví moderní, tak jak vzniká v tom v roce 1913 v podobě toho amerického Fedu, prostě má spoustu negativ pro tu společnost. Jo? Prostě máme tam negativa, takže v momentě, kdy máte státní monopol na peníze, peníze už nejsou vázány na zlato, nemá ten politik, panovník, bankéř, kdokoliv tu brzdu v podobě toho, že když nemám víc zlata, nemohu mít víc peněz. To se rozbilo, že s první světovou válkou, pak už to byly nějaké hybridy polozlatých standardů od roku 71. Ty peníze jsou opravdu definitivně oddělené. Můžeme jí být neomezené množství. Fed, kdyby řekl, přes noc vytvořím 10 bilionů dolarů, tak to může udělat. Je limitován kapacitou tiskárny. Je, no, to je elektronický vlastně zápis. On to číslo to je, zadá. To je elektronický zápis. Už se to nedělá, už se nedělá na papíře. Že? A teď jde jenom o to, jestli by to absorboval ten svět. Jestli by ten kurz nějak toho dolaru hodně padl nebo nepadl a co by se stalo s inflací. Takže on tu moc má. Takže samozřejmě to má jako spoustu negativních jevů, kdy první je ten, že to snižuje dlouhodobě nějaký reálný ekonomický růst, protože nízké nebo nulové úrokové sazby v záplavě peněz způsobují to, že přežívají firmy, které by neměly přežít, že přežívají projekty, které by neměly ani vzniknout. Jestliže tady někdo v Praze bude stavět nějaký developerský projekt s návratností 2%, že jako postavím byt za nějaké nesmyslné peníze, pak ho pronajmu a dostanu na nájmu 2% zpátky, no tak to nebudu dělat v prostředí 5-6-7% úrokových sazeb, protože bych zachoval. Ale když jako peníze budou stát nula, no tak ty 2% to je jako hezký výnos. Že? Jo, takže to je první problém. Jo, máme spoustu zombí firm. Ty firmy přežívají díky tomu, že mají extrémní zadlužení, které bylo limitně blízké nule a mohly si vykonávat nějakou činnost. V momentě, kdyby prostě ty úrokové sazby měly být dlouhodobě okolo 6-7%, no, tak ty firmy musí skončit. Že? A jsou to kolikrát velké společnosti, nebo velké sektory, nebo velké odvětví. Takže prostě to je první problém a samozřejmě ten problém není jenom, že tady máme nějaké ty neživotaschopné firmy, které vypadají životaschopně, protože jsou závislé na té stimulaci, ale tyhle ty firmy odsávají reálné zdroje z ekonomiky, protože kapitál není pouze peníze, ale kapitál je lidský čas, lidská píle, talent, vzdělání, pracovní síla, beton, ocel, prostě všechno, co potřebujeme k vytvoření nějakého projektu. A jestliže ten reálný kapitál v té ekonomice skončí v těch neefektivních nebo neživotoschopných projektech, tak chybí v té ekonomice někdy jinde, kde by mohl být využit ekonomičtěji, efektivněji, lépe, prospěšněji pro společnost a tak dále. Tak to je první problém toho centrálního bankovnictví, který způsobuje.
Druhý je samozřejmě ten, že umožňuje státům hospodařit s velkými deficity, takže vede k nezodpovědnosti těch států a ty dluhy by nebyly tak velké těch států, kdyby měli platit 10% úrok, protože by se nemohli takhle zadlužit. Ano. Ale když prostě mnohdy, že ještě minulý pan premiér se pyšnil v době intervencí Černobylu, že vydělává tím, že se zadlužuje, protože jsme měli záporné úroky, takže oni nám platí za to, že si my půjčíme peníze, no tak to je úplně zvěrstvo, že jo, jako z hlediska ekonomie. Tak samozřejmě to se to rádi zadlužujeme, že jo, ale problém je, že když přijde inflační epizoda, začnou růst úroky, tak ten dluhový balík je těžký, už nás tíží, už nás limituje, už máme špatný rozpočet, náklady na obsluhu dluhu rostou a zase to ubírá někde nějakou jako investice státu do vzdělání, do vědy, do výzkumu, do modernizace nějakých infrastruktur nebo něčeho. Takže to je druhý problém. A třetí samozřejmě jako generuje to inflaci, která je prostě skrytou daní. Mm-hmm. Jo, jasně, ta nám prostě odebírá z našich příjmů. Jo, a když si vezmeme období klasického zlatého standardu, tak průměrná inflace byla na úrovni 0,3% ročně za těch zhruba 200 let, když to zprůměrujeme. A po opuštění Bretton Woodského systému po tom roce 71, kdy už zlato neexistuje vůbec v tom měnovém systému, tak průměrná inflace je 3,8%. To je 12x větší inflace. To je docela dost. A když to srovnám s tím, jaká teďka je úroková sazba v České republice, tak to se teprve člověk začne mračit. Co se děje teď teda se světem a co se děje teď s Českou republikou? Tak asi bychom tu Českou republiku mohli dát zvlášť, protože je specifická. Zejména ta minulá bankovní rada jako byla velmi odvážná a bojovala v podstatě s tou inflací, což řada bank jakoby nedělala. Takže ta Česká republika má jako velmi vysokou inflaci. Blížíme se, že teď jsme lehce pod 18%, myslím si, že budeme okolo 20% na tom vrcholu. Je to dáno specifikem tím, že my jsme už měli přehrátý trh práce dávno před covidem, my jsme měli už tu ekonomiku přehrátou dlouho předtím. Za Babišové vlády tekly do té ekonomiky ohromné peníze v podobě prostě zvyšování penzí a přidávání na mzdách. Pak přišlo v covidu to nešťastné zrušení superhrubé mzdy, kdy najednou zůstalo ohromností peněz těm lidem. Takže my jsme už byli ekonomika, která byla přehřátá dávno před covidem. V covidu nevychladla, no, přišly ty stimulace, které tam jsou. Jsme trošičku geologicky postaveni, takže jsme víc závislí na tom Rusku, takže teď trošku trpíme víc tou válkou na té Ukrajině. Takže my prostě tu inflaci máme gigantickou. Prostě 20% meziročně je ohromné číslo. Ta centrální banka zvedla sazby na 7%. Myslím si, že by měly být ještě vyšší, ale ta nová rada si to nebude přát. Jo. Takže pravděpodobně jako nechá nás trošku ty úspory spálit. A problém je ten, že zatím není recese. My bychom potřebovali recesi. Vím, že to zní jako divně, že si přeju recesi, ale ono nelze velkou inflaci nebo vyřešit nerovnováhy ekonomice po přehrátí jinak než recesí. My bychom potřebovali, aby byla nějaká zdravá nezaměstnanost, protože firmy jsou limitovány tím, že neseženou kvalifikovanou pracovní sílu nebo ji nejsou schopni zaplatit. Rostou mzdy rychleji než efektivita a produktivita té práce. Což když se nezmění a bude to také další 4, 5, 6, 7 let, tak ztratíme zásadním způsobem konkurenceschopnost obstát na tom evropském trhu a budeme se propadat jako velmi jako nízkému hospodářskému růstu a životní úrovni. Takže my jsme potřebovali recesi, ale ta bohužel nepřichází, protože zase by se nezvedly moc. Vidíme to, že nenechá ta vláda dopadnout na tu populaci náklady té inflace, přichází tady rozdávání peněz rodinám, přichází tady zase nějaké kompenzační balíčky. Vím, že to zní tvrdě, vím, že některé rodiny jakoby mají hluboko do kapsy, ale to se rozdává některé věci úplně plošně, dostanou to všichni, že? Hlavně podstatné, promiň, že ti skáču do řeči, je to, že teď nám to všem krátkodobě pomůže, nebo všechny nás to krátkodobě potěší, ale ten problém se tím neřeší. On se odkládá na později, kdy patrně bude horší. Ten problém dokonce eskaluje, protože když jakoby víme, že inflace je důsledkem nadprodukce peněz, velkého množství peněz v ekonomice, máme velké množství úspor jako Česká republika těch domácností. Tak v momentě, kdy rozdám peníze, jedno jestli zvednutím mest, snížením daní nebo přímou dávkou, jo, tak já způsobím to, že
ten problém inflace je způsoben tím množstvím peněz, které je velké v té ekonomice. A já, když tam přidám nové peníze, no tak zase startuje inflace. Protože co ty lidi budou udělat? Budou ty peníze utratit, že? Protože se bojí o jejich kupní sílu a ono úplně není co kupovat, protože jsou narušené ty dodavatelsko-odběratelské řetězce. Takže to dál bude tlačit tu inflaci nahoru. Takže prostě bylo by velmi důležité, kdyby se nepřidávalo na mzdách. Bylo by velmi důležité, kdyby se nedávaly nějaké sociální dávky nadměrně nebo nějaké prostě kompenzační věci. A dopadlo na tu ekonomiku to, že ty peníze začnou prostě docházet, řekneme, hele, tak teď prostě nebudem kupovat, teď nebudem prostě utrácet, nebudem spotřebovávat. A to se nikomu nechce říkat. A to se nikomu nechce, budou volby, že jo. Takže samozřejmě ta fiskální politika té České republiky v těch posledních letech ve velké míře způsobila to, že ty lidi prostě mají tolik peněz a ten apetit utrácet. A oheň neuhasím tím, že ho budu polévat benzínem. Tak, takže vlastně z principu zvýšení úrokových sazeb je zdražit úvěry, aby vzniklo méně úvěrů. Když vznikne méně úvěrů, vznikne méně nových peněz, jo. To je princip, že zvyšování těch úrokových peněz, tím stahují ty peníze z toho trhu, z té uh-huh. ekonomiky, uh-huh. abych zbrzdil tu inflaci. Měli bychom vyvolat nějakou recesi, neříkám hlubokou krizi, ale recesi, aby lidi se báli o to, že přijdou o práci, aby nežádali zvýšení mest, aby začali pracovat víc, čímž přinesou nějakou efektivitu do té ekonomiky, jo, aby ten zaměstnavatel prostě nebyl pod tlakem neskutečných nárůstů, prostě nákladů mzdových na toho zaměstnance. To všechno by jako by bylo správné, aby i ten občan řekl, hele, mámo, nebudem na ty peníze teďkon šahat, budeme je mít někdo v bance, někdo ve zlatě, někdo prostě někde v nějakém akciovém fondu, prostě někam si je schovám, jo, a nebudeme je teď utrácet, protože může se stát to, že přijdeme o práci, potřebujeme mít rezervy, že? Tím pádem, jak nebudeme utrácet, tak není ten přetlak těch peněz na tom trhu s omezeným množstvím zboží a služeb a ta inflace začne samozřejmě klesat. Ale k tomuhle nedošlo, protože ta vláda nemá úplně odvahu to udělat. A nově dosazená centrální bance prostě už dopředu řekla, sazby zvedat nebudeme, což je zvláštní výrok, když nevíme, jaký bude kurz koruny, když nevíme, jaké budou úrokové diferenciály mezi Evropskou centrální bankou naší, jaká bude inflace, inflační očekávání, jako dopředu garantovat, že nebude zvedat sazby, je zvláštní výrok. Mm-hmm. Co se tedy děje s hodnotami? Dotkli jsme se toho, že zkrátka máme úspory, 20% se mi tam pálí. Akcie pořád ještě nenastartovaly pád, který by čekal současný, jako, nebo který by byl přirozeným důsledkem nejistot, které se šíří světem. A zlato nevystřelilo svojí hodnotou nahoru zase tak, jak by člověk mohl čekat v souvislosti s obavami, které se šíří současným světem. Jak to tedy je? Co se Když se podíváme na ten počátek toho roku, aspoň na to půl rok nebo lehce přes půl rok ten vývoj, tak začali od počátku roku významně prodat akcie. Toho dna jako dosáhli lehce po té Ukrajině, kdy klesli od těch maximů víc než 20%. Takže no jako nějaký propad byl, ale poslední měsíc začali růst. A začali růst, protože ty centrální banky začaly vysílat signál, že vlastně s tou inflací úplně moc bojovat jakoby nebudou, že teda doufají to, že vlastně sama ta inflace odezní a dokonce už se objevují hlasy, že americký Fed zvedne sazby jenom jednou a pak na podzim řekne, bereme si pauzu, jo, prostě nechceme to dotlačit k nějaké recesi, protože problém je, že jak jsou ty ekonomiky absolutně předlužené, ty státy, ty nejsou schopny splatit ty závazky, když bude nějaká hlubší krize nebo recese, tak oni prostě radši nechají pálit tou inflací, než se dostat do situace, že se dostanou do platební neschopnosti nebo do něčeho podobného. Takže ty trhy už jako čtou to, že vlastně možná ten vrchol té inflace, nebo takhle vrchol toho zvyšování sazeb máme za sebou, nebo už se moc zvyšovat nebudou. A počítají s tím, že až přijdou první problémy v ekonomice, že začne zase nějaká záchrana od těch centrálních bank. Klasický příklad je ECB. ECB teda to udělala tak jako šalamunsky, lehonce zvedla sazby, aby teda se neřeklo, že nebojuje proti inflaci. Ale to bylo tak kosmetické, že to nemá žádný vliv. Ona nemůže moc zvednout sazby, protože by okamžitě zkrachovala Itálie, nebo Španělsko, nebo Portugalsko a tak dále.
ale zároveň řekla a vymysleli jsme systém, jak nenechat zkrachovat tyhle státy tím, že v případě potřeby budeme nakupovat jejich dluhopisy. Takže v zásadě nákup dluhopisů centrální bankou je nějaká forma kvantitativního uvolňování. Ano, takže ano. Oni teda lehce zvedli sazby, aby se neřeklo, že nebudou proti inflaci, ale řekli v neomezené míře budeme kupovat vše dluhopisy, abyste neskrachovali. Aby vám ty... Takže znova zase bude nějaký mechanismus jako uvolněné měnové politiky. A jak ty centrální banky vyslaly tyhle signály, že vlastně zase budeme zachraňovat, tak ty akcie těch posledních 5-6 týdnů už jako začaly zase zpátky umazávat ty ztráty, protože to vypadá, že znova začne do půl roku jako nějaký party, nějaká měnová party. No, Mejdan bude pokračovat. Mejdan bude pokračovat, jo. Takže to je toto. Komodity prošly ohromným jakoby nárůstem, zejména v tom období těsně po napadení té Ukrajiny obilněny, že dvojnásobné ceny měď, všechny tyhle ty věci vystřelily absolutně zásadním způsobem. Část toho už odevzdali a klesly. Co zůstalo nahoře, tak zemní plyn, ten jako je extrémní. Uhlí, ropa trošičku začíná z těch maxim klesat, trošičku si oddychá, takže to prošlo tímto. No a zlato vyrostlo relativně masivně, to vyrostlo až téměř k $2,100 po napadení Ukrajiny a potom zhruba o těch $300-400 kleslo, takže je lehce nad tím nebo okolo toho, jak otevíral na začátku roku. A to je velmi zajímavá věc, to samozřejmě by mělo být jakoby dražší. A teď se začínají vyšetřovat velké banky, že pravděpodobně tu cenu prostě nějakým způsobem manipulovaly, protože se podíváme na statistiky objemu peněz na derivátových trzích, které byly investovány do poklesu trhů, tak jsou oproti desetiletému průměru mezi kvartálně desetinásobné. Jo? Většinou tak jakoby 50 až 100 miliard jakoby dolarů bylo na short, na krátko. A teď ta částka byla vyšší než 500 miliard dolarů. Takže proč to pravděpodobně ty komerční systémové banky udělaly? Zlato je prostě lakmusový papírek toho, jak zdravý nebo nezdravý je finanční systém. Kdyby to zlato stálo dneska místo $2,000, $3,000, pravděpodobně by utíkal spekulativní kapitál do zlata, vypařovali by si jim peníze z bankovního systému, takže oni měli tak velký kapitál, $500 miliardů, $500 miliardů investovat do toho, aby jsme představit. Tu cenu prostě jako stlačili, takže ji stlačili dolů, teď se to začíná vyšetřovat a samozřejmě teď už nemanipulujou, takže ta cena v posledních třeba 10-14 dnech už o nějakých $100-120 jakoby povyrostla. Takže ano, mělo být zlato asi dražší, na druhou stranu mě to třeba jako udělalo do jisté míry radost, protože si myslím, že velká část populace ještě nemá vlastně diverzifikováno vůči systémovým problémům, kterým budeme dřív nebo později čelit. A je dobře, že si můžou koupit zlato při ceně $2,000, než při ceně 3. Že prostě si koupí toho zlata o půlku víc. Takže prostě touhle optikou buďme rádi za to, že to stlačili dolů tu cenu a že nevystřelilo na těch $3,000, kdyby asi jako aktuálně měla být. No. Takže když zhrnu teďka debatu o tom, co se děje se světem, tak odložil se bod zlomu, který už vypadal, že je na spadnutí, kdy ty ozdravné, byť bolestivé mechanismy se dají prostě do pohybu i samovolně, protože prostě to tak zkrátka funguje. Odložil se strach trošku, protože ten strach je velkým motorem těch ekonomických změn, mnohdy i bez přímé souvislosti na to, co se skutečně děje, ale když trhy zachvátí strach, panika, obava, tak to se dějou velký dramatický posuny. Ano. Vlastně tím pádem ceny těch klasických nástrojů, do kterých se hodnota ukládá, peníze, akcie, zlato, případně různé fondy a bankovní produkty, vlastně se v tuto chvíli nechovají tak, že by se navzájem doplňovaly tím přeleváním těch hodnot, ale furt tak nějak jako zvláštně se drží ve vzduchu na podobných hodnotách, zase než to praskne, než se to dá do pohybu. Říkám to takhle správně? Jako asi zjednodušeně, jo, ale pokud bych měl schnout ta investiční aktiva, tak akcie jsou níže, ty prostě jako klesly, nenabraly zpátky ten pokles, takže ty jsou rozhodně jako mínus. Zlato je plus mínus v dolarovém vyjádření stejně, takže zase pro korunového investora, že dolar je významně výš, takže v korunách jsme vlastně vydělali, tam máme ten hedge, jakoby, že ta koruna oslabila vůči dolaru nebo dolar posílil či koruně, záleží ten úhel pohledu, který jakoby vezmem. Dluhopisy tam vyrostly úrokové míry, takže ceny dluhopisů padly.
logicky zvedaly se úrokové sazby, takže vlastně nějakým způsobem se to portfolio dorovnává, ale nedošlo k tomu, že by zlato bylo o 50% dražší. Jo? Takže vlastně ono je z těch skupin jako nejsilnější, přestálo to jako nejlépe, že ráno dostali kryptoměny ohromnou, to bylo 50-60% prostě pokles, ale vlastně to zlato se zachovalo jako nejstabilnějším, nejvíc stabilizovalo to portfolio, je bez ztráty kytičky, ty ostatní aktiva jsou se ztrátama, ale nezafungovalo tak, že by jeho cena se zdvojnásobila. Což pravděpodobně k tomu dojít mohlo a dokonce by i mělo, ale pokud prostě ty velké systémové banky prokazatelně ze statistik použili 500 miliard dolarů na to, aby tu cenu zastavili a způsobili její otočení, tak prostě to způsobili. Ale já bejt jimi, tak to taky udělám, protože chráním systém. Že? Jo. Ale zase my si z toho můžeme jako vzít to Ješkovič, tak si ještě pojďme koupit všechno za dobrou cenu. Že? Jako je to ve slevě, že? Pojďme si to ještě koupit. Jo? Takže tolik jakoby k těm jako finančním trhům. A jinak jakoby to není jenom válka na Ukrajině, nebo to není pouze inflace. Když se jako podíváš, Petře, na to, čemu všemu čelíme, jako já snad to dám dohromady, já to jako občas si přemítám, když třeba se kam trávu nebo něco, tak čelíme prostě tomu, že máme předlužené státy, předlužené ekonomiky, předlužené rodiny, předlužené firmy. Všichni byli závislí na nulových sazbách, protože nulové nebo nízké sazby byly od roku 2008 do teď. To je strašně dlouho. Že my jsme si jako vytvořili ekonomiku, která je závislá na starovidech. Prostě závislá už tradičně. Už vlastně tradičně, to tak bylo, předloni, před pěti lety to tak bylo. Vlastně furt člověk se na to zvykl. Takže to je první problém, že vlastně jsme sterilní, prostě jsme neplodní, prostě jsme neproduktivní. Běda, kdyby měly být dlouhodobě vyšší sazby. To je první problém. Druhý problém je demografický vývoj v té Evropě a západním světě. Prostě vyměnili jsme kariéry za to, že nemáme děti. Což samozřejmě teď nám stárne prostě populace, na kterou nejsou peníze. Prostě ty penzijní systémy na to nejsou připraveny. A to bude stát strašně moc peněz. S tím je spojený náklad na zdravotní péči, že? Který bude extrémní. A není kde brát ten systém, jako nikdo ho nereformoval. Všichni o tom mluví už x vlád dozadu. Kdo šáhne opravdu do reformy penzijního systému, ta vláda okamžitě padne, protože nelze to udělat bezbolestně. Musíme jít do penze díl, protože se díl dožíváme, musíme dostávat míň z toho systému, musíme víc přenést odpovědnost na toho občana, aby se někde naspořil bokem. Prostě bude to jako nepříjemný, jinak to jako nelze udělat. Máme tady situaci, která dlouhodobě byl podfinancovaný výdaje na zbrojení v tom západním světě. Jo, vyčítala nám to Amerika těm spojencům v NATO, že nedodržujeme ty 2% HDP a podobně. Všichni říkali, není to potřeba, když se podíváme na to, že Ukrajina teď třeba říkala, že potřebuje 1000 tanků, potřebuje nějaký čísla, tak Británie, Francie a Německo dohromady ani tolik techniky nemají. Že? Jo, prostě je to ohromný problém. A teď všichni začínají extrémně zbrojit, protože vidí, že Rusko jako je při chuti a je nevypočitatelné. K tomu vidíme, jak jako chrastí Čína. Jo, takže najednou do toho přijde prostě extrémní náklad jako na zbrojení, který prostě musí pravděpodobně jakoby přijít, by z toho nemám radost, jako nesnažím se být jako nějak jako militantní. To je další jako problém. Jo. Do toho tam máš problém nuceného Green Dealu. To není jako, že si trh vybral, že chceme být ekologičtí. Prostě to je nucený i Green Deal. Jakákoliv energetická revoluce, prostě změna přechodu na nějaký nový systém trvá vysoké desítky let. Někdy se uvádí až 100 let a my to jako chceme zvládnout za 10 let, za 20 let. Jo. Prostě to je extrémní náklad. A je to situace, kdy jsou vyčerpané státní rozpočty, kdy jsou vyčerpané penzijní fondy. Takže je tady nějaký Green Deal. Že? Do toho tady máme problém s tím, že opravdu máme potíže s klimatem, takže to sucho způsobovat bude prostě nejenom nějaký požáry, ale opravdu prostě míň úrody, narušení prostě v těch ekologických jakoby a ekonomických procesů, takže to jsou další náklady s tím, jak bude někde v sucho, někde hlad, někde bída, budou se dál jako zvyšovat nějaké migrační krize a vlny, takže to všechno tady je, jo, tyhle ty věci tady jsou, k tomu máme jakoby krom toho, že ta ekonomika je závislá na těch nulových sazbách, vlastně nafouknuty investiční bubliny. Ano, nepatrně ty akcie klesly, nepatrně jakoby klesly dluhopisy, ale to je nepatrně v porovnání s tím, kde byly. Takže máme ještě jako nafouknutý díky tím nulovým sazbám bubliny na nemovitostech, akcích a dluhopisech. Že matka všech bublin je dluhopisová, ta se přelézvá přes hypoteční dluhopisy do nemovitostí nebo do těch akcí. A to, když by
splasklo, že jo, což by splasklo, kdyby významně zvedly sazby, no tak to je zase jako pád finančního systému. Takže to jsou takové výzvy, které když jakoby společně shrneme, tak je to prostě těžký. Že? Teď, člověk je tomu strachu blízko. No, a teď jakoby všichni víme, že ten systém jakoby má delší životnost, než si jako myslím. Všichni jsme si mysleli, že se to stane loni a předloni a že to bude za chvíli. Takže myslím si, že ještě párkrát tu zatáčku nějak jako vyberem za cenu nějakého tisku peněz, za cenu nějaké saturace těch trhů, za cenu ale extrémních průšvihů potom v té budoucnosti. My nevíme, kdy k tomu dojde, jak k tomu dojde s panem Bártou, že pracujete, no, dotčili jste film Civilizace, tak tam se o tom extrémně jako rozebíráte, mluvíte. Prostě ten systém má dlouhou schopnost přežívat, několikrát tu zatáčku vybere, ale pak dojde teda k tomu jeho zjednodušení z té komplexity, k té změně té civilizace. Takže my to zažijeme, jsme si mladí lidi, ale teď nevíme, jestli za rok, nebo za 10, nebo za 15, a ten náklad bude ohromný. A my musíme nějak diverzifikovat, nějak se chovat, nějak prostě si pojišťovat to své portfolio, ten svůj majetek, dělat taková rozhodnutí, aby jsme prostě vůči tomu byli odolní. Ale každá ta věc o samotě, kterou jsem vyjmenoval, je vlastně velkou výzvou pro jakoukoliv vládu nebo společnost. A nám se to jako všechno potkává v jednom nebo dvou desetiletích. Že? To je ohromně těžké, ohromně těžké. Měl bych možná jedinou poznámku, ale nechci, jenom jich s dovolením zmíním, a protože to byla dlouhá debata, k tomu Green Dealu, že to je velmi komplexní téma, které si navíc myslím, že je velmi špatně komunikované. To je velká vada Evropské unie, že to nedokáže komunikovat a dopustí, jaká spousta politiků to pak dezinterpretuje. Já jsem absolvoval jedno sezení s paní, která opravdu jako je v tom systému ponořená, a ono to jako je komplexní věc. Není to úplně tak potřeštěný, jak se to říká. A já musím udělat to, jak jsi to říkal, jak jsem v hlavě rozsvítil vykřičník, že tu paní pozvu do Houseboatu a popovídáme si o Green Dealu. Protože to je samozřejmě třaskavé téma, plné diskuzí, a které i teďka právě s energetickou krizí začíná získávat mnoho jiných rolí, než jaké se očekávaly na začátku. Ale říkám, to je moje poznámka a moje odbočka. Spíš pozvánka, uděláme povídání o Green Dealu. To se těším, co na to budete říkat. A jinak jakoby za mě, abych to jako vysvětlil, já jako nejsem pro plundrování planety. To v žádném případě. Jenom jakoby musíme to nějak logika, řešit. Koncepčnost, řešit to nějak koncepčně a udržitelně. Jednak, aby jsme na to měli finanční zdroje, aby jsme už jako ty skomírající ekonomiky, zejména v Evropě, prostě nepohřbili k bankrotu a totálnímu jako chaosu, kdy jako pak vidíme, že to může přijít z občanské nepokoje nebo lokální války nebo cokoliv. Takže mít na to jako ty zdroje finanční a na to naplánovat a na to jako udělat. A druhá věc jsou ty reálné zdroje. My si můžeme prostě říct, jakoby chceme prostě mít v roce tolik a tolik aut na motor, který bude nespalovací, na nějaký elektromotor, nebo nemít jádro, nebo mít tolik fotovoltaiky, nebo mít tolik větru, nebo mít tolik něčeho. Ale pokud na to nejsou reálné zdroje, prostě není na to, tak se to prostě nedá povést. Že ne? Je to komplexní téma. Je to komplexní téma. Takže já jsem za to, aby jsme opravdu se chovali ohleduplně k přírodě, protože nám byla propůjčena, svěřena, máme odpovědnost vůči budoucím generacím i tomu, kdo tu planetu stvořil. Takže jednoznačně jsem zastánce, jako chovejme se zodpovědně k té přírodě, ale nemůžeme prostě nekoncepčně jako spáchat se bez vraždu a bez tak jako... Jenom proto, že bude hezká. Prostě. Tak. A ona hezká nebude, že jako ono v momentě, když by se tady mačkala nějaký tlačítka, vybíjeli jsme se navzájem, protože jsme to dovedli do nějakého extrému, tak tu přírodu taky poškodíme. Že? No já, když teďka zhrnu tu naši debatu a to, jak jsi vyjmenoval, čemu všemu se v současné době čelí, tak mě to jako nezalévá optimismem. No já z toho jsem taky jako nešťastný. To mi kazíš koncept. Já jsem vždycky v každém z těch rozhovorů, kde se bavíme o tom, co se děje se světem, mám takovou radost, že se nám daří, že s tím odborníkem vždycky najdeme něco jako dobrýho, že řekneme, nebojte se, my vás neplašíme, není konec světa. Jo. Ale tady já mám nezadržitelně pocit, že prostě jsme na hraně šíleného průšvihu. My jsme určitě na hraně šíleného průšvihu. Samozřejmě teď jako to, co chci zdůraznit, my nevíme, jestli jako tomu tý eskalaci toho průšvihu budeme čelit za rok nebo za 15 let, jako určitě to není za 50, prostě, ale je to relativně jako krátká doba. Ale já jsem přesvědčený, že ho jsme schopni nějakým způsobem zvládnout. Každý jeden průšvih nás může posunout lidsky, odborně, profesně, ekonomicky, ze všeho se dá jakoby nějakým způsobem vytěžit. Důležitý jakoby je nad tím nezavírat oči a určitě prostě změnit ty návyky v tom, jak prostě se chovat
vzhledem k investicím, jestli mít všechno jenom v penězích, jestli nemít něco ve zlatě, jestli nemít něco v akcích, jestli nějak diverzifikoval prostě, jestli nemít něco prostě v nějaké orné půdě. Prostě chovat se opravdu jinak, než jenom nájemní nemovitost v Praze a dluhopis u Kalouska, u Babiše nebo u kohokoliv. Že? Prostě, aby jsme fakt změnili prostě trošku ty návyky. A ano, jako je tady ještě jako jeden problém, který jsem jakoby ještě nezmínil v těch všech, tak ještě přidám. No, super. Ten globální finanční systém postaven na tom modelu centrální bankovnictví, tak jak je, prostě musí doznat nějaké změny. To bude velmi bolestivé. Vidíme to postupná dedolarizace, ten postupný úpadek dolaru, byť dosáhl krátko, byť 20-letého maxima, ale je to jako spíš jenom vliv té války. Vidíme, jak se ta Čína, ta Indie, to Rusko, ty země jako snaží vyvázat z toho vazalství toho amerického dolaru. Což v tu chvíli celý ten systém dává do nejisté pozice. Do nejisté pozice a samozřejmě to moderní centrální bankovnictví je koncipováno tak, aby jako přinášelo profit bankám, vládám, jo, a ne úplně jako těm reálným účastníkům toho trhu. Takže to, k čemu ještě jako může dojít v tom všem současně, je, že se bude muset najít nějaký nový měnový systém, protože průměrně měnový systém žije tak 40-50 let, když se jako koukáme do historie měnových systémů. A teď máme výročí, srpen 71, že nastala ta éra, že jo, toho rozpadu bretonského systému, tak jako 51 let, jo, takže ho statisticky vlastně už ten měnový systém přesluhuje. Takže on toho vykazuje znaky, že svůj potenciál naplnil. A on už jako je s jabodem zlomu, jo, takže ještě tady je tato výzva. Takže já chci říct, jsou to těžká témata, ale jo, z té historie víme, že jako nikdy jsme nevymřeli, nikdy to nedopadlo, takže by prostě jako to skončilo nějakou úplně totální tragédií. Takže pojďme se nad tím zamýšlet, pojďme o tom diskutovat, pojďme se o tom povídat, pojďme o tom číst knížky. Vím, že tady byl před 2 rokama, kdy Juraj Karpiš, prostě fantastická kniha Špatné peníze. Průvodce krizí, to je dokonalá kniha, která to krásně všechno analyzuje. Jo, něco jsem jako sepsal v té knize Zlatý bos, který chodil bos s rozumitelnou ličtinou, takže vraťme se k těm věcem, otevřeme ty knížky, čtěme je a hledejme nějakou cestu v komunitách, jak jako vytvořit komunity, kdy bude komunita podle mě velmi důležitá, aby nám jako měli jsme někde důvěru, měli jsme zázemí, někdo nám pomohl, mohli jsme se na někoho obrátit, mohli jsme někomu pomoct, takže určitě jakoby hledejme prostě ty inteligentní komunity, kdy budeme jako menší skupina odolní vůči nějakým negativním jevům, které mohou přijít. Můžeme si navzájem nějakým způsobem pomoct, jak by to mělo být. Určitě se vracíme, ty jsi mluvil o finančních hodnotách, k lidským hodnotám, protože prostě lidství jako vztahy, důvěra, přátelství, rodiny musí být jako soudržní, tak to si myslím, jako, že můžeme jako zlepšit. Kašlali jsme na vztahy 20-30 let, protože jsme vydělávali peníze. Pojďme to otočit, pojďme se k tomu vrátit, pojďme jako vybudovat tohle, i kdyby prostě byla velká ekonomická krize nebo cokoliv, tak přeci jako my jako rodina to společně zvládneme, my si pomůžeme, jo? My jako se semkneme a budeme, to jsou všechno věci, z kterých můžeme těžit a určitě prostě chovejme se jinak k investicím, prostě nemůžeme nechávat všechny peníze v bankách, nemůžeme nechávat všechny peníze v dluhopisech, prostě pojďme k tomu, co naštěstí zmanipulovali, aspoň částečně, co nakonec jako rozhodne o tom, jak ten nový měnový systém bude vypadat, protože je zajímavý, že zejména po tom roce 2008-2009, po covidu se to ještě zrychlilo, Česká národní banka se k tomu přidala, centrální banky začaly ve velkém kumulovat měnové zlato. Proč to dělají? Ví, že ty změny přijdou a kdo bude mít hodně zlata, bude mít víc hlasovacích práv v tom novém měnovém uspořádání. Takže jako rodina bych měl mít také nějaká hlasovací práva v tom netěsnotelném zlatě. Mně se moc líbí, vlastně ten závěr je úplně nejpřirozeněji. Chceme žít s vizí a s optimismem, ale to nemůžeme zakládat na tom, že zavřeme oči před problémem, který je neodvratný. Toto je pro mě to, co si beru z tohoto našeho povídání. A teď bych ještě s dovolením udělal aspoň krátký appendix. Ty jsi kolem toho několikrát chodil, tak pojďme to vyloženě otevřít. Rada Pavla Ryby, co dělat s penězi.
Mně se na tobě líbí, že ty jsi obchodník se zlatem, stříbrem, platinou, ale nemáš pocit, že řešení je v tom, že se všechno nalije jenom tímhletím směrem. Proto se tě ptám opravdu na tvé stanovisko, na tvůj pohled, na tvůj názor. Co teď teda dělat s majetkem? Hele, určitě diverzifikovat. Já prostě si myslím, že kdokoliv by cokoliv dal na jednu kartu, tak nechová se prostě správně, protože když se podíváte na nějaká vyšehradská fóra, poslední dvě, kde jsem přednášel, tak jsem snad zabýval jak jsou ty trhy nejistý a 17 zásad toho, jak investovat a spravovat portfolio a teorie permanentního portfolia. Takže základem je diverzifikace, protože my nevíme. Když tady přijdou centrální banky s kvantitativním uvolňováním 200, 300, 500 miliard dolarů měsíčně, tak víc si můžeme myslet, že akce jsou prašivý a měly by prostě padnout a měla by na ně být korekce, no tak je můžou vyhnat nahoru, takže chci být účastníkem toho akciového trhu. Když ale to nezvládnou a nepřijde takhle agresivní kvantitativní uvolňování a přijde nějaká rána a ty akce klesnou o 50%, tak tam nechci mít 100% majetku. Že? Jo, stejně tak vidíme, že zmanipulovali cenu zlata, že po velmi prudkém nárůstu ji zase vrátili zpátky, prostě potřebovali ten lakmusový papírek, aby nesvítil, že ten finanční systém je nemocný, jo, tak prostě nedám 100% do zlata, protože ano, může se stát to, že bude stát 6-10 tisíc dolarů za unci a mělo by tolik stát, vzhledem k tomu, kolik je namleženo peněz. Ale také to ještě dvakrát, třikrát můžou stlačit a bude to trvat déle, než si to představuju. A utekl by mi ta přijdost v těch akcích. Takže určitě doporučuju prostě to portfolio rozdělit akcie, zlato, jo, potažmo nějaký stříbro, dluhopisy se staly atraktivními, jestliže dneska můžu desetiletý vládní dluhopis český mít za 5-6%, tak to není úplně jako špatná investice, tak ať tam prostě jako nějakou část toho portfolia mám, protože mám 5% výnos po dobu 10 let, pravděpodobně ta česká vláda snad během 10 let neskrachuje, jo, nebo si koupím 5 lety, že? Koupím si 3 lety nějakou kratší dobu, že jako bych se bál toho všeho. Měl bych mít určitě nějakou hotovost, to je prostě důležitý. A myslím tím jako opravdu hotovost, aby to žustilo, že? Jo, jako prostě bankovky. Jo, bankovky, prostě ty 2 platy, 3 platy prostě mít někde v šuplíku doma, někde ve skřínce schovaný prostě, kdyby zavřeli banky a zažili jsme to na Kypru, zažili jsme to v Řecku, zažili jsme krach Sberbank, no tak je strašně důležitý jakoby, jako mít tu hotovost. Myslím si, že nemalou roli můžou sehrát kryptoměny, nebudu se bavit o tom trhu celkově, protože tam je 99% altcoinů, které jsou tragické a bude to past pro jakéhokoliv investora, ale myslím si, že nízké jednotky procent z toho celku mít v Bitcoinu, kor po tom poklesu, který prodělal, zase jakoby je fajn. Takže já doporučuji do 5% toho celku. Jo? Takže když bych si jako řekl, chci mít 20-30% ve zlatě, jo, 50% ve stříbře, 5% v Bitcoinu a ten zbytek rozdělím dluhopisy, koš akcí a hotovost, jo, mám nějakou nemovitost, tak v ten moment jakoby mám absolutně diverzifikované portfolio. Ať přijde recese, konjunktura, inflace, deflace, kolaps, nekolaps, tak prostě to portfolio jako celek bude prostě fungovat perfektně. Vždycky něco vždycky poroste. Něco, já si to představuju tak, nebo to vysvětluju vždycky tomu klientovi, tak představ si, že máš prostě 4-6válcový motor, máš tam ty písty, které běží proti sobě a aby to auto dobře jelo, ten motor dobře pracoval, tak potřebuješ, aby vždycky minimálně jeden nebo u 6válce někdy 2 ty písty byly v tahu. Jo? Takže mně bude jedno, když mi třeba akcie budou klesat, protože v tahu bude to zlato, že jo? A bude jako udávat dynamiku, že jo, tomu. A v tu chvíli bys i doporučil prodat akcie a dokoupit to, jakože přelévat průběžně i ty peníze? Tak a když se třeba podíváte na to Vyšehradské fórum před 2 lety, Vyšehradské fórum Pavel Ryba, kde to byla ta teorie permanentního portfolia rozebírána, tak aby jsme tu inflaci hodně poráželi, tak vlastně je důležité to portfolio dovažovat. Že když bych to třeba, teď to zjednoduším na čtvrtiny, aby to bylo jednoduché vysvětlení, čtvrtina zlato, čtvrtina akcie, čtvrtina dluhopisy, čtvrtina cash. A stane se to, že nějaká ta složka toho portfolia vyroste nad 35% váhy toho koše, tak jediný, co udělám, že to celý znova dovážím na 25%. Čímž přirozeně zamykám výnos z toho, co hodně dorostlo, a to, co se v tom portfoliu stalo podhodnocené, dokupuju. Takže touto strategii já zamykám výnos, kupuju podhodnocení. Kterými v čase zase kterými v čase, protože se to střídá ty cykly, že jo? A touto optikou, když takhle jednoduše postavím portfolio a budu to jenom dovažovat, je tam něco na 35%, všechno dovážím na 25%, zase něco na 35%, všechno dovážím na 25%, tak pokud to dělám, tak dosahuji statisticky téměř stejného výnosu jako akciový index S&P 500. Akcie mají dlouhodobě statisticky největší výnos, ale problém je, že mají ty 50-60% propady a
je to peklo, když ještě tu dobu nemám na hypotéku, ale snižuju volatilitu toho portfolia, toho celku na 1/3 toho akciového trhu. Jo. Zajímalo by mě, hodně lidí těžko pojmenovává svoji ekonomickou situaci. Jasně, je tu velká skupina lidí, kteří sotva vyjdou každý měsíc. Nezávidím jim to, je to těžký, je to strašný, těch se samozřejmě netýká otázka spoření, protože ti prostě bojují o přežití. A pak je tu skupina nižší střední třída a střední třída, kde si říkají, a já na to stejně nemám, to se týká těch, co mají miliony, co ukládají velký peníze. Od které hranice úspor vnímáš, že máš vlastně své posluchače? Hele, já si myslím, že je potřeba těm posluchačům říct, že v momentě, kdy máte už možnost tvořit nějaký úspory, tak to je dobře. Třeba my, když jsme zakládali tu společnost Goldungy, která má dneska ten 50% podíl na trhu, tak my jsme to přizpůsobili právě normálním lidem. Já jsem říkal, nebudu přeci zakládat firmu, která bude prodávat desítky milionů zlata jednotlivcům a budeme po těch nejbohatších. Ale pojďme to přístupnit těm normálním lidem. Takže my jsme do toho udělali spoření. Máme komunitní účet a lidi libovolně od pár 100 korun měsíčně si tam prostě posílají peníze, které se jim vyměňují za fyzické zlato. Když je ta cihlička celá, tak to na ně vypadne, oni si to odnesou. Takže si to zlato opravdu za cenu likvidních a ne drahých slitků, protože 1 gram je předražený. Že? Mm-hmm. A na té unci už jako ta úspora z rozsahu prostě je velká, takže to je jako nedrahé zlato. Že? Mm-hmm. A holci to bude půl roku, rok, dva jako spořit, ale dostává levné zlato na gramáži, klidně za 500 nebo 1000 měsíčně, takže to je prostě super. Stejně si může spořit do nějakého ETF, do nějakého fondu, který kopíruje ten akciový index. Zase se řekne, tak dokážu tam 1000 dávat do zlata, 1000 do fondu. Jo. Stejně si může vybrat nějaký dluhopisový diverzifikovaný fond, zase formou nějakého ETF, zase minimální nákladovosti 1000 vydávám do těch dluhopisů. No a do prasátka nebo do trozoku si tu 1002 prostě může dávat, aby měl tu cash. Jo. Takže to je podle mě dostupný pro tu nižší střední třídu. To není prostě pro lidi, kteří jsou milionáři. A kdo jsou milionáři, tak to dělají ve stejném poměru, jenom s většíma číslama. A ty, kteří na to dneska nemají, tak bych je chtěl vybídnout k tomu, že máme fantastickou dobu v tom, že je ta ekonomika v pohybu a máme jednu z nejnižších nezaměstnaností na světě. Takže jestliže dneska někdo má pocit, že na to nemá, tak si prostě vemte nějakou brigádu. Utrhnou vám ruce za to, když půjdete někomu pomoct s něčím, někde pracovat, někde prostě vykonávat nějakou práci. A ty peníze vyděláte a začnete investovat. Takže v podstatě už člověk, který je schopen odkládat 4 000 měsíčně, aby si každou tu tisícovku uložil jedním z těch diverzifikovaných rozdělených způsobů, tak už to dává smysl, protože prostě nejde o zhodnocení ve velkých penězích, ale je to o potřebě udržet hodnotu, kterou jsem schopen vytvořit. Ano. Toto je ten rozdíl. A Petře, to kdyby pochopili ty naši milí spoluobčané, jo, ty naši jako lidi, kterým tvoří tu naši komunitu, prostě jsme součástí tohohle státu. To kdyby pochopili, tak ono se to nezdá, ale to je 50 000 Kč ročně, který jsou odložený do diverzifikovaného portfolia, který má průměrnou výnosnost 8%, průměrnou, s minimální volatilitou. A pokud by to dělali prostě 40 let, tak z nich jsou opravdu na penzi milionáři. A ten stát klidně může zkrachovat a klidně nedává žádný státní penze, protože ten člověk, pokud tento návyk si získá, bude tu strategii dodržovat celý svůj pracovní život, tak zcela jistě půjde do penze jako milionář. Tohle je hrozně důležitý bod. Myslím si, ten fakt jako twist point, myšlenkový, názorový, světonázorový, ukládání peněz není o tom stát se pracháčem, protože roztočím veliký prachy, ale je to o tom, uchovávám hodnotu, kterou jsem schopen vytvořit, i když teď se mi jeví, jako že je malá, protože ona se do budoucna fakt jako kumulativně rozmnoží. Jo, a teď jako pokud by to bylo 8% výnosu průměrně ročně po dobu 40 let, no tak to kumulativní zhodnocení je úplně šílený na konci. Že? A je to pouze 4 000 Kč, disciplína, návyk, jednoduchý 4 produkty, jo, můžu si je spravovat sám, jo, dá se spořit prostě do zlata od pár korun, spořit do akcí od pár korun, spořit do dluhopisů od pár korun, prasátko je beznákladový, že do toho potkám. Také to dělám prostě 40 let a dovažu, že jo. A opravdu prostě cesta k tomu, jak být opravdu šťastný a spokojený v penzi. No. Super. Díky moc, buď zdrav. Taky děkuju. Díky, že jste se dívali až sem.
Díky i za případný like a pokud chcete mít informace o dalších rozhovorech, zaklikněte si odběr tohoto kanálu. Mějte se krásně, přeji hodně klidu i štěstí v této neklidné době. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.